Takže co to vidíte u dalšího videa a dneska si dáme další reakci na trailer, protože včera nám vyšel trailer na Venoma 2, na pokračování a já myslím, že můžu mít na to. Protecting me? I am happy to eat, Mrs. Chen. No, no, you cannot eat, Mrs. Chen. What? Nothing. Okay. Okay, nečekal jsem, že to... Nebo čekal? Já ani popravdě nevím, protože pro jedničku jsem viděl jednou a to bylo, jak to vycházelo na DVDčka a Blu-rayka. To teď nevím, kdy to bylo, 2018, 2019, někdy tak. A líbilo se mi to, a i když ten konec, ta druhá půlka byla taková slabší, ale ve výsledku to bylo hodně dobrý a prostě se mi to líbilo, tak jsem od té dvojky čekal jako hodně, protože... Carnage! Jo, spokojenost a už se nemůžu dočkat, až to bude v kinech a doufám, že na to půjdu do kina a že ta korona už vole odejde, ať to můžu vidět v kině. Tak jo, to by byla moje reakce na trailer k Venomovi. Já doufám, že se vám videjko líbilo, ještě napište do komentářů, co si o tom myslíte vy, nezapomeňte na like a odběr a všechno kolem toho a u dalšího videjka. Zatím čus.